Maturitní zkoušky, ty státní maturity a prostě jako, já nevím, dřív prostě maturita proběhla v celku rychle, dneska ta maturita probíhá v průběhu jen 3 měsíců, já myslím, že by se to dalo zvládnout v jeden den jako tou jednou zkouškou, třeba, to mě napadá. Znova jo, znova by do něj šel. Určitě. Ano, určitě. Ano. Jo. Jo, jo, stále si vybírám znova vlastně. Jo. Ovšem ne jako první, jo? Protože když máš možnost srovnání s jiným zaměstnáním, tak oceníš tu práci učitele. Co nejvíc ocením? Asi upřímnost. Upřímnost. Když nedonese třeba úkol, říct, hele, prostě sorry, já jsem to neudělal, protože o víkendu bylo tohle, tohle, ale ne si vymýšlet, hele, já jsem to zapomněl doma, mám to udělaný na stole, jenom jsem si to tam nechal. Když dává pozor a opravdu se snaží a je tam vidět ta snaha. No, tu komunikativnost, tu ochotu se učit, tu ochotu se ptát. Jakýkoliv zájem, pozornost, předmět. A taky smysl pro humor, když je v rámci rozumné míry. Pokoru. Když je upřímný, to se mi líbí. Jo, prostě řekne na rovinu to, co si myslí. Oceňuju, když i přes nějakou svoji fakt nelehkou životní situaci je ochotnej ten svůj život otočit a máknout a fakt se jako dovzdělat a zaškolit ve věcech a má kvýho podnikatelského ducha i navzdory tomu, že jeho rodiče ho třeba nemají. To strašně obdivuju. Hele, asi jo, s tím, že když za mnou přijdou nějaký holčiny, že mají nějaký problém, nebo i prostě kluci, ale standardně chodí spíš holky, osmičky, devítky, že se prostě něco děje a potřebuji poradit, tak jim poradím, i když bych třeba jako nemusel. Hodně s žáky mluvím a když mají nějaký problém, tak s nima mluvím i osobně, ale v podstatě to asi není překročení, naopak bych řekla, že učitel má být i vychovatel a nesmí na tohleto jako rezignovat, když vidí nějaký problém. Asi ne, asi jsem neměl jak možnost nebo příležitost k tomu. Jako snažím se vystupovat v roli učitele, takže si držím odstup od žáků a snažím se, dokud je učím, tak si ten odstup dodržet. Když už je doučím, tak si s nima jdu zahrát hokej. Když už to doučím, jdu si s nima zapidlikat na kytary. Ale dokud je učím, tak ten odstup se snažím udržet. Asi úplně jako ne, že bych překročila nějaký hranice, ale... Někdy se studenty cítím jako kamarád, než jako jejich učitel. Někdy balancuju na hraně toho, že jsem třeba až trošku moc familiérní, nebo trošku se nechám strhnout tou srandou v té třídě a říkám si, že bych mohla být trošku důstojnější, dejme tomu, nebo jakoby distinguovanější. Překročila jsem to možná, že jsem byla třeba víc kamarádská, než jsem měla být. A jsem se jako vytvořila hodně jako silný pouto k jedný žákyni, jsme fakt jako se bavili. To bylo možná moc. Abych ti řekl pravdu, já vlastně nevím, co to ta role učitele je. Já jsem tam člověk, jmenuji se Jaroslav Jidenský, chodím do školy sdílet životní zkušenosti s těma žákama, zajímám se o ně. Roli učitele si beru v ten okamžik na sebe, když vyplňuju nějaký dotazník. Myslím si, že role učitele je jenom schovávačka za to, abych nemusel být autentický. Myslím si, že do rolí se velmi rádi vlastně lidi schovávají. Ale to jsou taky jako maličkosti, no je to sice jako zásada. Žák by měl omlouvat do 3 dnů, by měl omlouvat svou absenci. A když vím, že prostě klub byl na nějakých závodech, zápasech, o 2 dny se spozdí, no tak mu to nedám hned jako červený omluvený, prostě to omluvím, když to napíše maminka. Já jsem zapomněla, kluk taky, no tak to je takovej ten, ta flexibilita, ten kompromis. Ne. Teď úplně moc ne. Ne. Miluju vzdělání, mám problémy s českým systémem. No, tam bych navrhovala spoustu změn. Já nevím, no já si myslím, že školský systém v České republice funguje o štěstí, je to o štěstí prostě. Co se vám nejlíbí? To české školství je taková jako postarší dáma, do které si lidi rádi kopou. A myslím, co by bylo fajn, z ní zase udělat takovou trochu sexy dámu. To se udělá tak, že žáci mají méně hodin, větší výběr toho, co chtějí studovat, víc exkurzí a víc společných zážitků. A co bych tam třeba ještě dal, jednou za čas třeba online výuku. Nemyslím si, že je nutné, aby žáci chodili do školy 5 dní v týdnu. Myslím, že škola by se měla přizpůsobit, jako reagovat na ten vývoj v společnosti. No.
ve spoustě věcech zastaralé, vždycky se jede po těch stejných kolejích, přitom to často nefunguje vůbec. Problémů, který školství má, je spousta. Problémů spousta v tom smyslu, že je třeba zpackaná inkluze, která je postavená tak, že je absolutně nesmyslná a jenom přidělává práci a v některých případech i znemožňuje kvalitní výuku. A když potom ve třídě jsou inkludovaní žáci, kteří dokážou prostě ve dvou rozstřelit tu třídu, tak se prostě učit nedá. Změnil bych způsob hodnocení žáků. Často se dává až příliš velký důraz na známky a ne na to, co se ty děti opravdu naučí. A to si myslím, že je jako velký problém. Pokud nejde o to, o ty výstupy, ale jde jenom o známky, tak k čemu vlastně ta škola potom je? Já si nemyslím, že známky jsou špatně, ale myslím si, že by se mělo hodně zohledňovat třeba procentuálně, co ten člověk vlastně v tom písemném testu vypracuje. Jo? V našem školství je takové, určitě na středních školách zavedeno prostě jedna chyba, známka dolů, dvě chyby a tak dále. A už se jako nepohlíží na to, že vlastně ten test měl nějaká procenta a ten žák vyplnil dozvolení. Velkou část. Já bych klidně přidal ještě šestý stupeň. Ano, že bychom dávali šestku, občas to je opravdu potřeba. To by bylo opravdu jako, že jdu to. Maturitní zkoušky, ty státní maturity a prostě jako, ale dřív prostě maturita proběhla celku rychle, dneska ta maturita probíhá v průběhu jen 3 měsíců. Já myslím, že by se to dalo zvládnout v jeden den jako tou jednou zkouškou třeba. To mě napadá. A třeba v tom, že administrativa, když jsme se bavili, mnoho věcí, skoro všechny jsou teď paralelně. Dřív psalo se jenom na papíře, třídní knihy, výkazy, byl to papír. Pak se přišly počítače, takže se to už jako takovej hybrid. A dneska bych teda čekal, že bude všechno už jen počítačem. Online všechno, systém, bakaláři, známky, komunikace, ale ono je to pořád paralelně. Pořád se ještě musí psát, takže to, co vyřídím tady, musím pak ještě třeba v pololetí přepsat všechno na karty jednotlivých žáků. Hodně otevřeně asi začnu říkat, že si myslím, že by se mělo učitelům drasticky přidat peníze. Klidně zdvojnásobit normálně platy, aby tam lidi šli, aby o to místo byla rvačka, aby bylo z čeho vybírat. Aby každý chtěl být učitel, každý trochu schopný člověk, ale i ten neschopný, to je jedno, prostě aby se lidi rvali na místo učitele, protože je to dobře placený, protože je to prestižní, protože ti to zvedne životní úroveň a potom ředitel prostě bude jenom vybírat dobře, tak vemu toho nejlepšího. Určitě celý školní vzdělávací systém, jako třeba tělesní výchovy, si myslím, že je hodně zastaralý a je to dost velký problém třeba v tom hodnocení. A pak asi, že ty děti by měly mít větší prostor na to se vyjádřit a být svý. Nelíbí se mi absolutně, že se chodí tak brzo do školy. A ve světě už úplně běžně se chodí od 9, někde i od 10. Je to na těch žácích vidět a obzvlášť teda v těch základních školách, že ty děti třeba v zimě čekají v 7:30 na zastávce, jsou unavený, nevyspalí, tak v té škole teprve se probouzejí. Takže si myslím, já bych to rozhodně bych posunula vyučování od 9 více do odpoledne. To se mně ještě nestalo, naštěstí. To se mně nestalo, teda zaprvé nejsem mladý, ale... To je zajímavé. No, každopádně by neměla ranit jeho city a vysvětlit mu, že to asi nepůjde, že? Ale jako neměl by ranit city. Tohle z toho asi do té školy úplně ten vztah jako učitel, žák, asi to tam úplně nepatří. No. Říct mu, ať přijde až po maturitě. Já bych to třeba vyřešil tak, že bych si o tom s tou danou slečnou nebo s tím daným chlapcem popovídal a vyřešil bych to tak, že bych řekl, že teď to teda jako řešit nebudu. Řekl bych to třeba kolegovi, aby jako věděl, že se něco takového stalo a řekl bych, že i kdyby tady ty tendence pokračovaly dál, takže bych to musel začít řešit výchovně, třeba s výchovným poradcem. To nedokážu říct, rozhodně to nesmí opětovat, je to profík, tohle se nemá stát. Myslím si, že by se měl zachovat jako profesionál. Musí to jednoznačně odmítnout. Protože on je v jiném postavení, než je ta slečna. Vysvětlit, jak funguje ten vztah, že ten vztah není nikdy rovnej. Ten učitel, i když nepracuje jako s tou autoritou cíleně, tak přesto se stává přirozenou autoritou. A třeba muzikanti říkají, že existuje určitý frontman faktor. Že prostě když si frontman někde na pódiu, něco říkáš víc lidem, organizuješ lidi, tak působíš automaticky, charismaticky, cool. A někdo se do tebe může i zamilovat jenom kvůli tomu,
že seš frontman. Kdyby jsi v té pozici nebyl, tak ho to ani nenapadne. A to je, o tom je třeba mluvit. Jako no. Nějak decentně odmítnout. Odmítnout. Jako asi říct, že to není vhodný a že děkuju, nebo jako nevím. Mám za to, že každý ten předmět by měl odpovědět tomu žákovi na to, proč se učí. Já vím, že teď kolegové, někteří to asi, když si to budou sledovat, neuslyší rádi, ale... Ne, já to nechci říkat. Rozvíjejte se hlavně v tom, co vás baví, a v ostatních předmětech hlavně nepropadnout.